Dobrý den, nový týden, nový vlog. Normálně začínám v pondělí, ale dneska máme neděli. Vlog se mi exportoval, už myslím, že je na YouTube, ale ještě jsem ho nezdílela. A tento víkend jsme na hotelu, teda víkend, neděle, pondělí, úterý, s Adrianem, protože jak pracuju na hotelu, tak mám levnější hotel. A jenom vám chci ukázat pokoj, protože jsme měli hodně štěstí. Takže tady jsou hlavní dveře a tady máme rovnou pokoj, máme obří pokoj, fakt jako jsem měla štěstí. Tady je vlastně šatna, potom když se jde sem, tak tady jsou záchody, tady je koupelna s vanou a se sprchou a je to všechno prosklený a tak. A tady vlastně vedle koupelny tak je ještě takový jako v podstatě obývák s obřím stolem a tady jsou ještě skříně a takový bar a tak. Tak jsme měli hodně štěstí, protože jsou tady menší pokoje samozřejmě a nevím proč, my máme tenhle ten, takže stěžovat si fakt nebudu. No a to je asi vše. Dobrý den, dneska máme úterý, teď jsem se vrátila z hotelu. Dostala jsem chlebiček a voucher, což je fajn. Voucher mám do 1.11.2023 do asi 15 různých hotelů po Švýcarsku a po Liechtensteinsku, tak to je fajn. Jinak už jsem v bytě, musím si vybalit a potom uvidíme, co budeme dělat, protože venku není zas tak hezky, poprchává a tak. Připravila jsem si salát, chtěla jsem si do něj dát mozzarellu, ale mozzarella mi zmrzla v lednici a pak už není dobrá, takže to mám bez mozzarelly. Jsem nějakou unavená, nevím proč, nicméně jsem měla večeři, měla jsem burgera s hranolkama a měla jsem vlastně ten, jak jsou buns, tak jsem měla majonézu, hořčici, potom jsem si tam dala salát, tu vege maso, alternativu a sýr a potom normálně hranolky, jenom solené. No a teď chvíli ležím, udělala jsem si nechty, ale asi to nepůjde vidět, zkusím to ukázat zítra. A mám update o adventní kalendáři. Adventní kalendáře už jsou ženevě, takže si je vyzvednu příští týden nejspíš, protože už jsem dostala svoje shifty a mám volno v pondělí, úterý, středa a příští týden, což je fajn. Jinak ten adventní kalendář od Isos, tak jsem celý otevřela, protože jsem netrpělivý člověk. Jinak tento týden pracuji celý týden vlastně od středy do neděle, od 9 do 12.45, od 17 do 10. Doufám, pokud to bude možný. A jinak příští týden to bude trochu víc. Větší masakr, ale to vám řeknu, až bude čas. Dobrý den, dneska máme středu,
Udělala jsem si oběd. Měla jsem strašně chuť na česnek, takže jsem si koupila bagetu a udělala jsem si česnekovou bagetu a mám k tomu salát a k večeři nejspíš budu mít kuskus se zeleninou, protože na to mám taky chuť, na kuskus. No a já se jdu teď najíst. Tak jsem si udělala večeři, mám zeleninu s kuskusem a mám dvě porce. Jednu větší, jednu menší a s ním jednu sjadovou dneska večer, záleží na tom, jak budu mít velký hlad. Druhou si samozřejmě nechám na zítra, aspoň budu muset vařit na oběd nebo na večeři, podle toho, jak budu chtít. No a to je asi vše zatím, teď si jdu dát svačinku. K svačince mám papriku jenom a kafe a potom zase vyrazím do práce. Dobrý večer, právě jsem se vrátila domů. Je 10.30. Já se budu snažit být v posteli do půlnoci. A jak jste viděli předtím, tak mám ten kuskus se zeleninou a dám si menší porci, protože nemám zase takový hlad. Potom půjdu rovnou spát. A uvidíme se zítra. Dobrý den, dneska máme čtvrtek, už myslím, 12.55. Teď jsem se vrátila domů, musím si udělat oběd, udělám si salát a bagetu s česnekem jako včera, protože na to mám pořád chuť. A protože mám tu bagetu, tak ji potřebuji spotřebovat. Pak si musím klidit, venku je strašná zima, takže nic venku dneska dělat nebudu a budu odpočívat, protože večer budu zase pracovat a blbě jsem se vyspala. No a tak. Dobrý den, dneska máme pátek, končila jsem dříve v práci, je 12.38 a já už jsem doma a normálně končím 12.45. Takže to je fantastické, k obědu si dám salát a si znovu ten chleba s česnekem, protože ta bageta je strašně velká a musím ji sníst. A jinak budu stříhat tohle video a možná půjdu na procházku, ale nejspíš ne. No a to je vše. Tak jsem chtěla stříhat to video a nakonec jsem musela, takže jsem nestříhala nic a budu to muset nechat na zítra a teď jdu zpátky do práce. Dobrý den, dneska máme sobotu 15.13. Byla jsem na obědě s kamarádkou, teď jsem doma a stříhám tady zítřejší video. Musím si pospíšit se stříháním trochu, abych to mohla do zítřka mít dodělaný, protože zítra večer pracuju a normálně vydávám videa v neděli večer, takže budu muset vydat video, jak budu v práci, tak se snažím to udělat tak, abych to dostříhala co nejrychleji a nejspíš budu muset to dostříhat zítra. Jinak jdu ještě do práce dneska večer 17.22, doufám, záleží podle toho vlastně, kdy tam budou lidi, máme docela plno dneska, takže tak. No, já jdu pokračovat ve stříhání. Dobrý den, dneska máme neděli. Já mám skvělé zprávy, měla jsem pracovat dneska večera, nepracuju, takže můžu dneska do Ženevy a ne zítra a měla jsem pracovat i ve středu večer a nakonec nepracuju, takže mám v podstatě 3,5 dny volno, což je fantastické. No a tím asi ukončím tento vlog, protože vlastně jenom ho musím dostříhat a potom pojedu do Ženevy. Tak doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme příští týden. Ahoj! I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.